Ústecké městské divadlo bude v dalších 5 letech patřit nové společnosti s ručením omezeným. Jejími vlastníky bude město Ústí nad Labem a Ústecký kraj. Město do nově vzniklé společnosti, která ponese název Severočeské divadlo SRO, vloží základní kapitál v podobě nemovitostí v hodnotě 80 milionů korun. Město dále uvolní v dalších 5 letech 70 milionů korun a kraj poskytne 150 milionů korun. Oba společníci budou mít obchodní podíl ve shodné výši, tedy každý 50%. Jednatelem společnosti bude současný ředitel městského divadla Miloš Formáček. Samozřejmě je to forma, kterou sice z právního hlediska známe, nebo můžeme se lehce dopídit třeba i na internetu, co to obnáší, ale samozřejmě v praxi jako takové nemáme tuto formu uplatněnou na tak velkém souboru, jako je zrovna naše divadlo. A mezi ty nejvíce diskutované obavy patří mezi městskými zastupiteli způsob financování divadla a osud zaměstnanců. Tyto obavy nám potvrdil i jeden ze zaměstnanců. Vnímám to velice negativně, protože divadlo, magistrát malinko zapomněl na to, že v okamžiku, kdy se učiní SROčko, nebude na obnovování jevištní techniky. A nyní ta technika, která je tady od roku 1991, dosluhuje a bude prostě jako přirozenou cestou odcházet, upotřebováno. A my nebudeme mít jako SROčko na to, aby jsme to obnovili. Také ředitel divadla nemůže dát 100% záruku, že všichni zaměstnanci v divadle zůstanou. Tak v tuto chvíli samozřejmě bychom rádi zachovali soubor tak, jak je, protože svoji funkčnost a stabilitu může zachovat v podstatě při daném počtu zaměstnanců, protože když se vezmeme napříč soubory, tak zjistíme opravdu, že ty počty jsou už dnes takřka na hraně vůbec funkčnosti. Zástupci opoziční TOP 09, kteří při jednání městského zastupitelstva měli nejvíce výhrad vůči připravované smlouvě, například upozorňovali na fakt, že není vůbec ošetřeno vypořádání majetku při případném rušení nebo krachu společnosti před rokem 2016. Vypořádací podíly budou stejné, město přijde, statutární město přijde o nemovitosti. A po zmíněném roce to už je opravdová záhada. Přesně jak říkáte, člověk neví, co bude zítra. A samozřejmě na tom zastupitelstvu, na které jsem včera byl, i zazněly tyto otázky a opravdu nikdo vlastně nemůže garantovat, co bude za 5 let. Na druhou stranu si zaměstnanci oddychnou. Rozhodnutím kraje a města pro ně skončily 6-leté dohady o budoucnosti divadla. Hrozilo totiž, že oba soubory budou zrušeny a do města se budou zvát náhradní pražská představení.